Zdravím diváčky a diváky mého kanálu. Máme tu konec května, venku je krásně a já mám pro vás připravenou slibovanou druhou kolekci podkasaných triček. Všechna trička, která vám budu ukazovat, jsou na prodej. Budou na e-shopu, kde najdete můj e-shop, bude dole v popisku pod videem, jak se tam dostanete. Všechna trička jsou podkasaná, jak už jsem říkala, jsou z viskozového upletu. Už kdo sledujete můj kanál delší dobu, tak je znáte. O viskozovém upletu už jsem taky mluvila, jak se to dobře nosí v létě, jak je to příjemný přírodní materiál i do velkého horka. Ze sušičky, když to vydělám, nechávám to ještě na sušáku doschnout, jo? A to už jsem všechno říkala, ale říkám to jenom pro ty, kdo jsou tu poprvé, kdo objevili můj kanál náhodou. Cena trička zůstává stejná, 500, poštovné zásilkovnou je 79 korun. A chci vás poprosit, kdo budete objednávat, napište mi do poznámky pro prodejce, pobočku zásilkovny, kam chcete balíček poslat. Bude to rychlejší, ušetříte mi práci, nemusím vám psát, kam to chcete poslat. Takže nejprve mám na sobě, ještě jsem neřekla, těch triček, těch vzorů bude celkem 8, jo. Včera večer jsem to došila, dost pozdě jsem říkala, a ještě to vyžehlím a teprve půjdu spát. Takže mám to hotové, tak já se vám pochlubím, co jsem vytvořila. Je to všechno velikost na mě. Já, ať se orientujete, kupuji si trička velikost 44. Mám obvod hrudníku 100, teď už i 102. A boky já mám 116, ale ta manžeta v tom pase je hodně elastická, takže tam to i menší boky, i větší trošku, plus minus. To můžete mít. Takže v popisku dávám, že to je velikost 42 až 46. Kdo máte menší velikost, můžete to mít, ale budete to mít hodně volné. Kdo má 48 a víc, tak to taky můžete mít. Ono to dost pruží, jo. Vidíte, to hodně pruží. Ale už v tom můžete být tak jako trochu nadspaná, takže proto to má být takhle volné. Jo, takže proto píšu tuto velikost. A první, co vám ukážu, je tady ta, jak to nazvat? Růžovo-fialové. Nazveme to růžovo-fialové. Už jste z této látky viděli na mě šaty. A teď jsem našila trička. Takže komu se tato barva líbí, já půjdu ještě blíž, ať to vidíte, ten vzor. Půjdu takhle, ať jsem na světle. Vidíte? Mně se to prostě líbí moc, protože je to takové výrazné, takové teplá barva. Dívejte, tak toto je první z té série triček, které jsem ušila. Fialovo-růžové. Růžovo-fialové, budeme říkat. A ukážu vám další a druhé tričko, které mám pro vás připravené. Je tady ta žlutá zebra. Ono je to ve skutečnosti takové žluto-oranžové. Dívejte na ten vzor. Ale budeme tomu říkat žlutá zebra. Dívejte, pořád stejný střih. Zezadu vám to ukážu. Takže kdo máte rádi takovéto zvířecí vzory a přesto není tmavý, je takový zase takový zářivý, pěkný. Tak toto byla žlutá zebra, ještě zblízka. A jdeme na třetí tričko. A třetí tričko jsem nazvala ten vzor Aqua, protože mi to připomíná moře. Dívejte.
A já půjdu blíž. Dívejte, jak je to zajímavě udělané. Na té modré jsou ještě takové jako kapičky vody. Vzor. Dívejte, takhle vám to ukážu. To může být na různých tričkách různě rozmístěný ten vzor, jo? Tady vám ukazuju to jedno. Tak ještě jednou z dálky trošku. Tak toto je tričko vzor Aqua. A jdeme na čtvrté. A kdo máte rádi tmavší vzory, dívejte. Černý podklad, to trošku sklopím. Černý podklad. A dívejte, co je na tom za vzor. A budeme tomu říkat roj meteoritu. Takže kdo máte rádi tmavé, kdo potřebujete tmavé k něčemu, tak toto tričko je přesně pro vás. Ještě půjdeme zblízka, ať si to můžete prohlídnout. A jdeme na další tričko a to bude taky tmavší. A dívejte na toto. Tento vzor jste ještě neviděli. Dívejte. Černý podklad a na něm takové červené, šedé květy. A budeme tomu říkat červeno-černé tričko, nenapadá mě, nebo červeno-černé květy. Já půjdu zblízka, ať to vidíte. Zase na každém tričku může být ten vzor trošku jinak rozmístěný, jo? Dívejte. To jsou jako kdyby narcisky. Dívejte. Ale v netypických barvách. Já toto tričko úplně vidím na nějaké světlovlásce. Ale to je jenom můj nápad, jo? A dívejte. Takže kdo chcete tmavé, ale přitom ne nějaké takové obyč, kdo chcete tmavé, ale takové výrazné zářící, tak přesně toto je ten vzor. Mně se to líbí prostě. Na mě to vůbec nepůsobí nějak jako divoce. Mně se to líbí. Takže toto jsou červeno-černé květy. A jdeme na další tričko. A mám na sobě v pořadí šesté tričko. Tuto látku už jsem vám ukazovala, už jsem z ní šila tričko i šaty, utíkačky. Modrý hlavolam. Jo, dívejte, ukážu se vám trošku z dálky. K tomu bych viděla nějaké světlé kalhoty. Já mám teď na sobě riflové, jo, ale to tak jako zanikne. Ale když byste si k tomu dali nějaké světlé, bílé, bežové, tělové, červené, klidně, tak to bude úplně pecka. Takový pěkný vzor. Takže ty to mám také našité. Od každého toho vzoru jsem ušila zatím tři kusy, jo. Tak kdo budete chtít, látka je vypraná, vždycky když šiju trička, tak látka už je dopředu vypraná. Takže kdo byste chtěli nějakou jinou velikost, než mám já, tak zase pište do e-mailu, bude to zase dole v popisku pod videem, můj e-mail. Takže už jsme viděli šest triček, ještě půjdu víc blízka, ať to vidíte. A koukneme na sedmé. A máme tu barvu, kterou jsme ještě neměli. Mně se prostě líbí oranžová. Dívejte, jak s těma riflama, jak to pěkně vypadá.
To si můžete podkasat. Pásek, jo, víš, nebo si to můžete dát níž, jak chcete, jo, mně se to líbí tak jako přiměřeně podkasané, tak. Dívejte, zakryje to prostě, co nechcete, aby bylo vidět. Takže takové to oranžové, já osobně to vidím úplně na tmavovlasé ženě, černé vlasy a k tomu toto tričko. Dívejte na to, zase půjdu blíž. Zase je to vzor, budeme tomu říkat oranžové, jo, to jsou nějaké listy palem, palmové listy, ale nebudeme to složitě dělat, řekneme tomu oranžové tričko, protože je jenom jedno v této barvě. Takže toto, kdo máte rádi oranžovou, tak se vám toto bude líbit. Víte, spadený rukav a podkasané. Já se úplně kochám, mi se to líbí. A to bylo sedmé a čeká nás poslední. A to poslední, tu látku. Trička už z té poslední látky, co vám za chvilku ukážu, byly, ale je to dlouho. Byly někdy v loni a já ty látky ještě trochu mám, takže jsem vám ušila a koukneme na to. A mám na sobě poslední z této kolekce triček. Kdo si vzpomínáte v loni, tady to fialové. Budeme tomu říkat fialové. Nebudem to nějak kombinovat, komplikovat. Jiné fialové tu není. Toto už jsem šila, prodalo se jich strašně moc, protože to je taková pěkná barva. Té fialové se prostě moc nevidí, jo. A mi se to líbí. Dívejte, odkažu si to. Tak hezky, tak. Dívejte. Tak toto je poslední striček, které jsem ušila do této kolekce. Kdo jste neviděli starší videa, tak ohledně žehlení. Některé žehlím, některé ne, když to nosím, jo. Samozřejmě, když to ušiju a mám to na prodej, tak žehlím všechny. Žehlete nebo nežehlete podle vás, jak se vám to bude zdát, jestli to je třeba. U některého vzoru to třeba asi nebude nutné žehlit, ale kdybyste potřebovali žehlit, tak já mám ten parní generátor. Pokud máte napařovací žehličku, chce to hodně páry a malinko tlaku. A pěkně se to žehlí, krásně se to rovná úplně pod tou žehličkou. Jak trošku přitlačíte, budete to hrnout před sebou, tu viskózu, a budou se vám dělat sklady. Tak proto má hodně páry a málo tlaku. Ještě pokochejte se. Chtěla jsem ještě říct, toto všechno, co jsem šila, obě ty kolekce triček, z té první už nemám nic, jo, ale tuto teď dávám na e-shop. Všechny trička, skoro všechna byla barevná, vzorovaná. Budu šít, ale to nebude teď hned. Ještě i jednobarevné trička. Kdo potřebujete nějaké jednobarevné, tak počkejte. Látka je objednaná, ale teď ta cesta z té Ukrajiny je prostě nějaká komplikovaná. Trvá to strašně dlouho, všechno má zpoždění, nevím, co se děje. Takže čekám na ty látky a až to bude, tak za chvilku potrvá, než to ušiju. Ale chci jenom říct, že jednobarevné budou. Tak, nechci vás moc zdržovat, ale jenom tak se vám ještě ukážu, dívejte na to ještě zblízka. Takže, kdo chcete, pište, objednávejte, budu to posílat zase přes zásilkovnu, tu pobočku zásilkovny mi napište. A až zase něco ušiju, tak vám zase ukážu. Já se s vámi loučím, přeji vám krásný zbytek dne. A někdy brzy zase na viděnou.